muži, v mužské kategorii se stává Čína. First place China. Úžasný. Takže předávají, nebo dostávají diplom, dostávají medaile, pohár, přijímají gratulace a já vám řeknu jejich bodový výsledek, celkově to družstvo získalo 337 bodů. The field was 337 points. Povezou si pohár do Číny. Tak cena druhé, a samozřejmě věcná cena, pro žadatele připravili i věcné ceny. Na druhé místě se umístilo družstvo Velké Británie. Second place in Great Britain. A bodový výsledek tohoto družstva je 330 bodů 45 setin. The team total was 330.45 points. Opravdu ve velmi těsném závěsu, jenom jednu desetinu, ano, za tím místem druhým, se umístilo družstvo Spojených států amerických. And very close third place in the United States. By only one tenth of a point, so very close.